Ahoj kamarádi, dneska jsme zase u vody, jsme tady úplně zase na novém místě, pruty máme připravený. Doufám, že se nám dneska něco povede, krásně. Bohužel jsem se chtěl trošku prospat, takže jsem přijel trochu pozdě, až nějak na 9:30. Dneska si myslím, že tomu dáme tak 5-6 hodin, protože potom mám nějaké povinnosti, ale chci vám ukázat, jak je tady nádherně, podívejte se. Přátelé, ať se proutek ohejbá a jdeme zabojovat. Každopádně budeme to dneska zkoušet na bojlí. Chtělo by to už nějakého konečně většího kapříka vytáhnout. Podložku mám připravenou. Tak snad se do podložky nějaký kousek podívá. Tak přátelé, první kapřík. Dneska se na nás přišel podívat. Má 45, 44, 45. Ale musím teda uznat, že byl hodně vydřený. Podívejte. 44, 45 na malý bojlí s popečkou. Udělal mi neskutečnou radost, protože už jsem si myslel, že dneska nic nechytnem. Tak jdeme ho pustit, fišáka. Podívejte, krásný 45 kapřík. No, udělal jsi mě radost, kámo. Tak děkuju. Ať tě nechytne nějaký Ukrajinec. Nějaký masák. Kamarádi, máme prvního kapra tady, 45, na bojlí s popečkou. Udělal mi neskutečnou radost, protože jak je dneska krásný počasí, tak ty ryby nejsou moc akční, ale povedl se nám jeden. Dáme tomu ještě tak 3 hodinky, tak snad se ještě povede aspoň jeden. Tak sakra, tak tohle bude ryba. Přátelé, tohle bude asi větší macík. Konečně ryba, která táhne aspoň trochu. Třeba by se otočil. Spadni z toho stromu. No, ještě tamhle z toho. Jo, dobrý, povolilo to. No snad. Ale tohle bude pěkný kapr. Nepovolilo to. Furt to tam vázne o něco. Povol mu. Odjeď kousek, jeď. No. Co s ním mám dělat, ty vole?
Přátelé, tady jsem musel vypnout zvuk, protože už padalo hodně sprostých slov. Pokusil jsem se za to trochu škubnout, aby vlasec spadnul z větve, to se sice povedlo, ale kapr bohužel už na háčku nevydržel. Tak kamarádi, právě jsme přišli o krásného kapra, omotal nám to kolem větve. Z vody jsem ho už nevytáhl, zkusil jsem za to potom trošku víc škubnout, abych to z té větve dostal, no a v tu chvíli jsem to strhnul z té větve, ale prasklo mě to někde asi u háčku, protože i fluorokarbon jsem vytáhl, ale háček už tam nebyl, takže jsme ho utrhli. No, je to velká škoda, protože tohle to mohl být fakt pěkný kapr, počítám, že kolem 75 mohl mít. Nevím, co bude vidět na tom videu, nebo nebude, ale začíná mi být už docela kosa. Tak zhruba za hodinku musím stejně pro Sinátora zajet, takže to asi zabalím. Uvidím, co z toho videa použiju, jestli vůbec něco, ale přemýšlím, že bych se sem ještě zítra vrátil ráno a zkusil ještě něco dotočit, abych vám mohl vydat konečně další video. Takže zatím se mějte, ať se vám proutek ohejbá a čau. Dneska cítím v kostech, že to bude dobrý a konečně uděláme nějakého velkého kapra. Přátelé, letím k vodě, vybalit rychle pruty, ať můžeme chytat. Máme políčený pruty, máme zakrmeno, snad se něco povede. Ráno byla teda neskutečná zima, jo. Byly 1 stupeň, 2 stupně. Teď už vylezlo sluníčko, takže už je líp. Voda je hrozně klidná, ani moc nefouká. Tak uvidíme, jestli se na nás nějaký kapřík přijde podívat. Doufám, že jo, že něco pochytáme. Je pryč. A je pryč. Jízde jako blázen. Ach jo, škoda. Spadnul nám. Tak přátelé, jdu vytáhnout pruty a ukážu vám, jaký používám návazce. Takže návazce mám úplně jednoduchý. Tady nehážu nějak moc daleko, takže mám asi 56 gramový průběžný olůvko. Tady mám gumičku proti zamotání při náhozu a používám teďka kuličky, s kterýma krmím, rychle se rozpouštějí ve vodě. Jo, nepoužívám žádný rovnátko, občas teda ho tam dám, ale dneska ho nepoužívám. Používám prostě nejjednodušší způsob chytání, co jde. Zkoušel jsem popky, panáčka, ale na to mi to nic nedělalo, tak jsem se rozhodl, že tam dám jenom kuličku bojdisu, kterou krmím, a vyplatilo se. Tak, a jdem to tam hodit. Máme tady stromy a hodně nízko, a jelikož mám dlouhý pruty, tak musím nahazovat bokem.
hospodářství, to jsou vaše výsledky. Ne, zase spadnul. Ty vole, zase spadnul. To už není možný. Ideální. Konečně je tam kapr. Krásný. Ten bude krásný. Pojď, myšáku. Je tam fešák. Tak přátelé, je to tam. Konečně se nám povedl kapr, kvůli kterému jsme přijeli. Podívejte na něj, na fešáka. Krásný kapr. Ten bude mít 6 kilo. Počítám, že podložka bude mít tak necelý kilo. Nádhera. Bože, udělal mě radost. Konečně se zadařilo. Yes. Tak ho jdem pustit. Nádhera. Díky, kámo. Udělal jsi mě obrovskou radost. Tak přátelé, konečně jsme prolomili smůlu a vytáhli jsme trošku hezčího kapříka. Každopádně jsme na úplně stejném revíru, akorát na jiném místě. Na tamtom místě, kde jsme byli naposledy, bylo bohužel obsazeno, takže jsem musel hledat jiný flek, ale jednoho jsme dneska vytáhli, 2 nám spadly. Budu muset koupit rovnátka, dělat lepší návazce. Musím to ještě nějak vyšperkovat. Na příště se 100% připravím líp. Teďka už to musím zbalit, protože jedu pro syna. No nic, jdu balit. Každopádně, jestli chceš vidět další video, tak mě dej odběr, ať ti neunikne další video od vody. Mějte se hezky, ať se proutek ohejbá a zase někdy u vody. Ahoj, čau.